Svoboda pro mě znamená nebát se toho, co dělám. Svoboda pro mě znamená volnost, ale pro někoho to znamená rozhodovat a jednat podle své vůle. Svoboda znamená také to, že můžete cestovat kam chcete a nikdo vám v tom nijak nebrání. Svoboda je něco, na čím plno lidí nepřemýšlí a vlastně se ani neuvědomují, že ji mají. Podle mě závisí představa svobody čistě na životní situaci, takže je vlastně subjektivní. Někdo si to může představit třeba jako výlet do jiných krajin, do jiných zemí, jako takový ten rozlet po světě. Pro mě je to třeba víc času na počítači. Jedním z nejdůležitějších článků svobody je podle mě svoboda projevu. Dnes můžete říct cokoliv. Opravdu cokoliv. Svoboda je pro mě možnost sama za sebe myslet, rozhodovat se a jednat. I přesto, že je často omezována. A to jak lidskými, tak i fyzikálními zákony. Důležitým aspektem svobody je rasová svoboda. Člověk by neměl být odsuzován za to, že se narodil jiné rasy nebo náboženství. Svoboda může pro někoho znamenat volnost nebo sám za sebe rozhodovat. Pro mě to znamená osvobození od práce nebo činnosti, kterou nemám ráda.